Dámy a páni, vás vítám u dalšího dílu Mafie definitivní edice. Já jsem v minulé epizodě říkal, že vám to tady hodím aj s kacénou, ale jak vidíte, tak ta hra to zaznamenala tak, že ten checkpoint je tady po té kacéně, takže už vám nemůžu přehrát, nebo jako respektive mohl bych, když bych si najel do výběru misí, ale já bych dneska chtěl udělat obě dvě mise. A to jen tak pro radost a melouch. A tím pádem by to potom bylo na piču a musel bych to stříhat, což asi pravděpodobně budu, protože já většinu epizod z Mafie stříhám, páč jsem si dal těžkou obtížnost, a to už asi všichni víte. A já jsem spíš takovej ten hráč, který preferuje ty jednodušší obtížnosti. A jak už jste tady z toho mého talku mohli poznat, tak za prvé jedeme teda misi jen tak pro radost, kdy jdeme ukradnout doutníčky a pan Salieri nám řekl, že v těch doutníkách budou aj diamanty, což se teda nestalo v původní Mafii. Tam vlastně, no nebudu spoilerovat pro ty, co původní Mafii nehráli, ale myslím si, že stejně takových lidí moc není, ale tak to je jedno. A ta druhá věc je to, že bych dneska chtěl dát teda ty dvě mise, jen tak pro radost a melouch, a příště to dohrát tu hru, no. Takže já si myslím, že se na to můžeme vrhnout a jdeme, můžeme nastoupit do auta, ale tam ten týpek, nevím jestli vy to uvidíte, ale jeden týpek mi vlastně tady říkal, že jestli chci něco, že Vinny má něco speciálního, takže se stavíme za Vincenzem ještě. Tak, máš něco pro mě? Dneska to bude nebezpečný, Tome. Vezmi si cokoliv. Aha, takhle. Já jsem myslel, že tady budu mít nějaký speciální zbraně, když ten to říkal. Ten mi řekne akorát, vezmi si cokoliv. Dobře. Já jsem vždycky nebyl takový ten typ člověka, který je na brokovnice, ale tady v Mafii se mi osvědčuje právě ta brokovnice, protože mně přijde, že tady s tou brokovnicí právě nejvíc umím. Ale aby to byla nějaká prdel, tak si vezmeme samopal Tommy a vezmeme si tady pistol Revolver 12 se to jmenuje, dobře. Pamatuješ, když jsi začínal? Vybíral v obchodech, mátil grázlíky? To všechno už je včera, co? Práce je pořád stejná. No, vlastně před týdnem, protože to jsem začal tuhle Let's Play sérii, no ono už je to víc než týden, ono už je to tak 2 týdny, bych řekl. Možná dokonce 2,5. Ale tak to je jedno. A ještě zajdeme za Ralfíkem. Něco? Prostě jsem si přišel pokecat, ne? Ty jsi dobrej, Tome. Proč? Šéf říká, že tu nemám spát. Ať si najdu nějaký... Jo, to už říkal minulé misi. To byl asi nějaká chyba, proč vůbec, jako proč on nemluvil. Tam byly titulky, on nemluvil, to byla asi fakt nějaká chyba nebo něco. Nevím proč. Ale dobře, nasedneme a jedeme. Dojď do celního skladu. Jedem do celního skladu. Chceš se sklidnit? Jsem nervózní, jak si hraje s tím kvérem. Promiň. Honí se mi hlavou spousta věcí. Vážně? Já měl za to, že tam tolik prostoru není. Jen se smějte, hovada. Vy dva i Don si myslíte, že nemám žádný plány. Pletete se. Mám a velký. Jo? Tak jsem s tím, na čem děláš. Mě udělat spořitelnu v centru. Chceš udělat banku? Jasně. Mám to všechno vymyšlený už pár měsíců. Potřebujem pár chlapů, co by mi hlídali záda. Bankovní loupež je mimo naši ligu. Vždyť teď okrádáme federály, ne? Je v tom rozdíl? Rozdíl je Salieri, ty zatracenej pitomče. Ty doutníky nás poslal ukrást Don, ale vyloupení banky rozhodně neschválí.
tak mu to neřeknem. Ty chceš do nabo bejít, snad ne. Ne. Ne tak docela. Až to zmákneme, tak mu dáme podíl. Jasně, bude nasranej. Ale když dostane svoje, vychladne. Já ti nevím, Pauli. Ale já kurva vím. Dělej si, co chceš. Já o tom neceknu. Aspoň to ti dlužím. Jestli Salieri zjistí, že si ho obešel, zakopou tě vedle Morela. A za to žádný lup nestojí. Má pravdu, Pauli. Běž s tím za Donem, nebo to nech bejt. Já si jenom tak sním. Probuď se. Jsme tady. Tome, budeš řídit. Najdi nákladňák celníku a vyzvedni nás. S Paulím zatím splašíme zbytek. OK. Srovnal jsi to v hlavě? Já jsem úplně v pohodě. Toho se právě bojím. Tak už do mě nerej. Jsem v pohodě. Dobře, tady Pauli měl proslov o tom, že chce vykrást jednu malou bančičku. Najdi a ukradni nákladňák celníku, prohledej dělnickou čtvrť. Aha, jo, dobře. Dobře. My musíme prohledat čtvrť, aby jsme našli nákladňák pro celníky a ten zbytek, tím myslím Pauliho a sama obstarajou ten zbytek, jo. Dává to smysl ta věta, co jsem teď řekl. Dobře. Světla nám svítí, takže to vidět asi budeme, logicky. Já jsem ale kokot. No, dobře. Ale tady nám to ukazuje dokonce kosočtverec na minimapě a i v klasické obrazovce. Takže... Jo, ukazuje nám to přímo ten nákladák, dobře. Přímo ten nákladák nám to ukazuje. Tak nastup. To trochu ale jako řekl bych, že postrádá smysl, když vám to řekne, najdi nákladák celníků v dělnické čtvrti a pak vám ho to tady jenom prostě ukáže. To mi přijde takový, nevím, no. Tak. Dobře, jedeme. Neměli bychom nejdřív krást papíry, aby nás tam pustili? No, to je asi jedno. Uvidíme, jestli to tady vystřihli opět, nebo jestli to tady nechali, to kradení těch papírů. Pokud si dobře pamatuju, tak vy ty papíry máte ukradnout. Že s těma papírama máte ukradnout zároveň ten nákladák, že? Kdyby ty papíry jsou v podstatě u toho týpka, co řídí ten nákladák. Ale nevím, jestli si to pamatuju dobře. A tady ukradneme jenom nákladák. Dobře, zatím to tak vypadá. Uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Uvidíme, jak to bude pokračovat dál. Zaparkuj tamhle, Tome. Dobře. Kde mám uniformu? Víc jich nemáme. A v kabině je stejně místo jenom pro dva. Můžeš jet vzadu. To jsou zbrdi. Hlavně nevystrkuj hlavu, jinak je celá akce v řík. O to se neboj. Vím, kdy jsou vystrkovat.
to určitě říkáš každý holce. No tak. Hej ty vole, počkej! Jdeme! No jo, Kriste pane. Můžem tu hlavu vystrčit, to by byl celkem vtipný. Pohodlí, Tome! Co tam asi sakra myslíš? Tak jaký je plán, až se tam dostane? No nevím, prostě najde bedny z Kamerunu nebo z nějaký jiný řítě. Prostě ty doutníky. A víte, jak je to tam velký? Klídek, teď v noci tam bude pusto. Budem to mít celý pro sebe. Takže papíry jsme nekradli, OK. No jo, sakra. Píte, máš ty papíry? V palubce. Co to bylo? Co bylo? Cože? Tady to je. Tak fajn, jeďte. Ale dneska je rušno, tak jestli vůbec... Nebo oni to má... Já si to nepamatuju úplně přesně z té cutscény minulé. Slyšíte to? Z minulého dílu. Oni možná majou podplacenýho toho týpka na ty papíry. Já jsem žádný improvizátor, Samé. Oni ho možná mám podplacený, jo, to bude pravda asi, no. Protože teďka, jak jsme slyšeli, tak on tam něco říkal o tom. On tam něco říkal, že něco píte, máš ty papíry a někdo mu tam něco šepnul. Takže je dost možný, že oni ho mají podplacený, jo. Že tady je to udělaný jinak, než v původní mafii. Tohle zboží musí být do rána nachystaný. Jo. Omlouvám se, nemohli jsme najít papíry, ale už je máme. Tak nám ukaž, co máme dělat. Jsme noví. Noví jsme tu všichni. My ostatní ale víme, v kolik se chodí do práce. Pojďte za mnou. Tak já předpokládám, že oni teďka odvedou jeho pozornost a my to půjdeme naložit. Tak fajn, Tome, je to na tobě. Vlez do skladiště a zjistí, ve který bedně jsou ty diamanty. OK. A všechno tady mají záznamy. Tak se jim v nich prohrabej. Dobře. Hledáš kamerunský doutníky, co dorazili na lodi jménem Bohemia. Ta připlula v úterý 23. Jasný? Jo. Nenech se zahlídnout, ani chytit a přijď, až budeš hotovej. Takže tohle je stealth mise, pokud dobře chápu. Tohle je stealth mise. Nevím, jestli udělali úplně dobře. Jestli udělali úplně dobře v tom, že z toho udělali stealth misi, protože přišlo mi to v původní mafii rozhodně zajímavější. Takže vy jste si tam pokecali s těma týpkama ostatníma, nosili jste ty bedny a tady jenom něco zjišťujete. Ale tak uvidíme, třeba nás to ještě překvapí. Třeba tu ještě nějaká ta interakce bude s těmi ostatníma týpkama, jak najdem ty bedny. Jo no, jestli děláš klasický... já nevím, jak se tomu říká, časová mzda je úkolová a pak je ta druhá. A nevím, jestli se jí říká časová nebo nějak jinak. Ale pokud prostě děláte tuhle tu mzdu, tak by mu to mělo být jedno snadné. Až hodí se mi cutscéna. Dobrý, nehodí. Ty kokot, to mě poser. Teďka mě málem viděl. Dobrý, ten zalezl. A tady jeden za náma. Toho asi nemáme sejmout, to by byla píčovina, aby jsme ho měli sejmout, snad ne. Neotáčej se. Do kundy kravské. Už jsem to skoro měl. Dobře. Dobré. Možná, pojď. Dělej. Zaznamenalo to? Jo, haha. Oni mě viděli a zaznamenalo to, že jsem to otevřel, takže je to v pohodě. Nice. To je cool. Tak, podíváme se tady. Tady máme lístek. Howie, vytáhl jsem ze skladu krabici s doutníky. Mám takový pocit, že to, co hledáme, bude schované v bedně
s kamerunským zbožím zabaveným na Bohemii. Až přijdeš, zajdi do skladu a zkontroluj zbylé krabice. Uvidíme se ráno, hodně štěstí. Dobře. Ale tohle bodne. To nám pomohlo celkem. Předpokládám, že máme jít dále tady nahoru. Protože proč by tady jinak ty schody byly? Tak a při téhleté misi jsem zjistil, že vy je můžete aj škrtit, takže tohle se určitě vyplatí, tady to škrcení. Pojď tady. A ona nám tu hraje hudba, nebo nevím, jestli ona tu teda má hrát aj normálně, ale já si myslím, že ta hudba nám tu hraje z jediného důvodu, a to protože já jsem předtím spustil vlastně, že oni mě viděli, ale stihl jsem v rychlosti jak kdyby skočit tady do té místnosti, takže se mi to jak kdyby tak seklo tam. Víte co, ta hudba. Takže jsem opět rozbil hru, což je opravdu super. Tak, to toho bychom asi měli zaškrtit. No, přečti to. Jo, on hledá, kde jsou ty bedny, jasný. Tohle mi je k ničemu. Aha, to jsme rádi. On hledá, kde jsou ty bedny. A tady máme lístek. Urgentní. Dozvěděli jsme se, že v konfiskačním celním skladu v Lost Heaven nachází neznámý kontraband vysoké hodnoty. Je nezbytné, abyste okamžitě prohledali veškeré zkonfiskované zboží. Času je málo. Pokud se ilegální materiály nepodaří najít, mohlo by to způsobit neúspěch soudních procesů zde v Empire Bay. Detektiv Joseph Grow. OK, zase další odkaz na Empire Bay. Tak, a tady musíme dál jít. Jo. Musíme jít až do té třetí místnosti. Broku nebudem brát. Mi přijde zbytečný. Zalez rychle tady. Nic. Tak, tady máme kartičandu. Ale tady máme odkaz na Hitlera dokonce. V Mnichově splněny požadavky nacistů. Německý vůdce Adolf Hitler v rámci Mnichovské dohody dosáhl právo anektovat oblast československých Sudet. Tady je dokonce odkaz na nás, protože logicky teď už sice z části, ale furt česká hra, takže asi jo. Dokument podepsali lídři Itálie, Británie i Francie. Očekává se, že okupace bude dokončena během 10 dnů. Britský premiér Neville Chamberlain popsal tuhle dohodu jako krok míru pro naši dobu. Československá vláda se jednání nezúčastnila, očekávala, že jakákoliv přijatá dohoda bude v neprospěch jejího státu. Jasný. Tak a my teďka musíme. Bedny jsou ve skladu. Takže teďka dole tady. Předpokládám. Tak a budeme tady někoho mít? No jasně, že jo. Jasně, že tady někoho budeme mít. Dokonce dva lidi tu máme. Tak já bych nejdřív odjebal tady tohle a pak tam toho, co je. Ne. Kurňa drát. On sám vytáhl tu pistol, Ježíšmarja. Doufám, že teďka nepolezu celý od začátku. Já bych ho domlátil a pak by se mě nevšiml, ale on vytáhl sám tu pistol. Kde jsme teďka? My jsme teprve tady. A tak je dobrý, že už to nemusím sbírat znovu. A tady se to, takhle vy to tady akorát obejdete. Ale můžete je normálně tady zabít. Jo, ale stejně nejdřív vy musíte zabít tady tohle nahoře, páč. Vy potom vlastně, on by vás potom uviděl. Takže určitě musíte zajebat tady tohle, co je nahoře. Pohněte s tím trochu. Jakmile skončí
Ale už to znovu sbírat nebudu, už to mám na videu, takže... Dobře. Dámy a pánové, našel jsem tady lístek. Pravděpodobně to uvidíte, do jaké místnosti jsem tam šel. Je to tady teda nahoře. A přečtem si ho. Empire Bay Dream Room, nezdaněný skladiště A1. Jasný, tady máme ty skladiště. A je to pravděpodobně to, co my potřebujeme. Je to ono? Bedny jsou v sektoru D2. Super. Tak já to tady zase střihnu a uvidíte potom, až mě tam dole. Tak já už jsem tady zpátky dole a my vlastně vůbec nemusíme tady vraždit, teda doufám, ale já jsem zjistil, že vám jediný co stačí je to, že vy vlastně se proplížíte tady dozadu. Tak dobrý, to by bylo. Jednoho máme. Kde je ten druhej? I když jsem to udělal takovým netradičním způsobem, tak by to snad mělo jít. Otoč se, debílku. Otoč se, kurva. Dobrý. Já ho teda asi kuchnu zezadu. Páč, on by tady dělal problémy potom. On by potom dělal problémy. A my musíme tady nahoru, teda. Vylezem tady nahoru. Sakra. Je to tu obrovský. To si děláte ze mě prdel, že já musím najít ještě další. Tak tohle bude ještě na deal, než jsem myslel. Tak přečtem si lístek. Náklad, doutníky, tabákové výrobky, jasný. A datum přijistu 23. To je to, co my hledáme, takže D2. Potřebujeme D2. A hele, tohle bodne. No ale to už jsme věděli, že jsou v D2, z tamtoho předejšího dokumentu, u kterého jsem umřel tam v tom průchodu, takže není divu, že nám to tady ukázali znovu. Ale já teďka předpokládám, že musíme tady dole. Ale do prdele. Pojď. Pojď, Tome, to zvládnem. Žádný doutníky, žádný diamant. No jasně, jak taky jinak, bráško. Nic jinšího jsem ani nečekal. Ty debile, do prdele. Tak to jsme v prdeli. Nejsme v prdeli. Překvapivě jsme pořád v pohodě. Překvapivě pořád žijeme. Pořád leda hovno. To jsem přesně čekal. To bych se radši někde mlátil než tohle. To já upřímně taky, ale co tady teďka asi právě dělám? On je nade mnou, takže ten by mě nemusel vidět, co vy na to? Co vy na to, že by mě nemusel vidět? Myslíte, že tady funguje i to, že vy pokud jdete mimo světlo, takže vás mají menší šanci vidět, nebo to tak nepropracovali? A tady my musíme nahoru. Jasně, tady my musíme nahoru. Já nevím, jak oni jsou tady rozmístění, ale to je ten průser. Ale tenhle by nás nemusel vidět, když půjdeme dál. A já se asi rovnou vyseru tady na tyhle, co jsou tady dole, a půjdu rovnou tady na ten poslední, protože je mi úplně jasný, že to bude v tom posledním.
Takže tak, nebo to je naskriptovaný tak, že je to vždycky v tom posledním a ten, v tom posledním, který vy otevřete a tím pádem je, to tady dělám všechno úplně zbytečně. Tady nic. Tady nic. Jistě, že tady nic. Co bys taky čekal? Zajímavý, že oni ty mrtvaly tady dosud nenašli. Ale ne, tohle snad ne. Ty, co jsem já zabil. Mám je. No sláva, kam teď, Tome? Tady vylezem akorát? Dobře, tak tady vylezem. Tak tady je. Takže oni byli celou dobu tady za těma dveřma. Mistři Joši. Bezva. Tak je naložíme a padáme odsud. To byla poslední. Mizíme. Já už zadu nejedu. Stejně to s volantem umíš líp. Hlavně nás nezavez do zálivu. Ježíš, já budu řídit. Dobře, no. Do hajzlu, slyšíte to? Aha, našli ty mrtvoly. Tak fajn, Tome, šlápni na to. Jedem, jedem! Sakra, Tome, tady je to fakt nepohodlný. Skrz bránu. Tak sorry, že máme tak na hovno auto. Neříkal skrz bránu? Říkal skrz bránu. Tak co to je za hovno? Skrz tuhle bránu snad mysleli, ne? A je po nákladňáku. Jako, skrz jakou bránu oni to myslí? Když jsem do ní vrazil, tak ona se neprorazila. To bych rád věděl, skrz jako, kterou bránu oni myslí. Protože tam dál cesta nikde nevede. Ty cigára pod zámek, ať jsou zajištěni. Teď hlavně koukat, kam jedu. Sajti jsou všude. Tak. A vidíme tady něco, nevidíme. Hovno, ta brána se prostě neotevře. Takže leda, že by to nějak tady má, jakože se asi jelo, což pochybuju upřímně. A chcípnu prostě. Tohle se prostě může stát jenom mně. Já prostě umřu na jenom prostě na tom, že se snažím ujet. Dobře, skrz bránu a teďka jako tady. Aha, a teďka to prorazí najednou a předtím to neprorazil. Dobrý, tak teďka už víme, jako kam se máme dostat, jo. Já jsem byl předtím zmatený, protože on zaprvé řekl skrz bránu a za druhé, když jsem potom jel tady do těch závor, tak ta brána se neprorazila, že? A dalo mi to damage. Takže, jako nevím, no, úplně. A teďka v pohodě, prostě. Podezřelí ujíždějí v nákladňáku celníků. Chci mít okamžitě všude zátarasy. Teď už budou na cestě cajti z celého města. Vyhýbej se zátarasům, jasně. Musíme si vyhnout zátarasům, aby jsme to nerozbili. Silnice je zavřená. Najdi jinou cestu. Jestli nás někdo uvidí, začne peklo. To začne, to je pravda. A kam já jako, mám jako uniknout teďka v tenhle moment, by mě zajímalo. Jako mám se dostat mimo oblast, nebo jako co? Tady je prostě vyhýbej se zátarasům. Tady je prostě vyhýbej se zátarasům a čau, nebo mám jako počkat, než uplyne nějaká doba nebo něco. Super. Ať mě neuvidí. Dobrý, ti to projeli, takže můžeme dál. A teďka stojí na křižovatce, i když má zaplý houkačky, tak... A teďka tady jedou tíhle sem. Tak to jsem nezvládl. Dobře. On mě neviděl! On mě neviděl, to mě poser. Tak teďka to jenom dobře vycouvat.
Ale tady, oni tady jezdí furt, ale prostě, to nemá, nemám šanci se... Aha, to, tenhle to bere, ale jako jinama, dobře. Tak to tady vytočíme a prostě jedeme dál, no. Tady zajeď. Nevolej policii, nevolej policii. Díky. Ale tady je zátaras. Ty vole. Tož to jsme se moc daleko neposunuli, bych tak řekl. Tamhle je auto policejní. Ty vole, doufám, že mě nestihne. Dobrý, já jedu. Všimne si mě. Očividně ne. A tam je další, hej, tady, toto je prostě kruh, ze kterého se nejde vymotat. A mapu si dát nemůžu taky, opět. Mapu si opět dát nemůžu. A tady prostě stojí taky policejní auto. Tak já zkusím jako asi je tady tou postranní uličkou. To mi přijde tak nejlogičtější asi řešení teďka. Dobře, pojedeme tady postranní uličkou. Pak vyjedeme tady na hlavní uličku. Z té postraní. A tady je prostě odbočka doprava. Děkuji tvůrcům za tady tohle, tohlensto milé, milé sestavení mapy a umístění, umístění tady tohle levelu, nebo lokace, nevím jak to říct, právě zde do dělnické čtvrti. Jako asi upřímně chápu, že v původních to tak bylo, ale tady jak je ta mapa sestavená, tak mi to přijde jako totální pitomost, abych já se s tady mám měl nějak dostat, nějakým způsobem. Do hajzlu, další zátaras. Jedinudy, však tady už jsem měl tak třikrát. Ty kokot. Ovšem šipečky nám, nebo šipečky, jedna šipečka nám ukazuje směr. To nám pravděpodobně ukazuje asi sever, ale budu se řídit tady tou šípečkou, která nám ukazuje sever a budu se teda snažit dostat pryč. Mě tak štve, že já si nemůžu dát tu minimapu. A tím pádem já jako potom vlastně díky tomu, že se nemůžu dát tu minimapu, tak já nevidím vlastně kam já mám jet úplně přesně. Teda minimapu, klasickou mapu, sorry, omlouvám se, klasickou mapu. Myslím, že jsme jim ujeli. Tady jsme u Salieriho baru. Co jsi tam v tom skladišti dělal, už jsme mysleli, že to vzdáme. Bylo to jak v bludišti, je zázrak, že jsem to našel. Příště musíme na něco podobného, s lepším plánem. Zajistit si informace. S lepším plánem? Zboží snad máme, ne? To jo, ale příště. Příště co? Necháme tě to celý schválit, protože na tyhle věci ty jsi machr? Kurva, chlapi, zavřete klapačky. Musíme do skladiště dojet bez cajtů za prdelí. To je pravda, radši si zapnu omezovač. Šéf bude mít radost. To jediný je teď podstatný. Aby se mi zaplatilo to dnešní vláčení beden, museli by ty kameny být velký jako moje koule. Ty si ale, jak se to říká, nemakačenko. Chceš moc velký peníze za nedostatečnou práci. Ale tak jako myslím si, že vy to by tě pochopil. Vy to taky nemá rád tahání beden. Vy to taky nemá rád tahání beden. Tak. Ono je to Saliero skladiště zas přes celý město, že? Hej, jestli
já mám prostě takový štěstí, já jsem takový ten typ člověka, který má prostě štěstí v tom, že já úplně přesně vím, že já budu před tím Salieriho skladištěm, tam to nějak nabourám nebo něco, to auto se úplně rozjebe na sračky a já to budu dělat celý znovu. Je mi to úplně jasný. Dobrý, přejď prosím tě přes Giuliano Bridge. A jedeme. Jedeme do skladiště. Dobrý, ale ten omezovač vůbec není špatný na tady tyhle mise. Je dobře, že ho tady nechali. Ale už mě bolí ruka. Teďka z toho, jak furt jenom držím to dvojitý V. Je to trochu nepříjemný. Budu si se posunout klávesnicu. Abych si opřel ruku. Ten Paulí zadu schovaný. Hlavně nenápadně, Paulí, hlavně nenápadně. To už teďka už je snad jedno, kde on bude schovaný, ne? Dobré, to je jedno. Teďka už by mohlo být klidně jakože vylezlej úplně v pohodě. Neměl jít sam náhodou pro pana Salieriho? To je jedno asi. To je asi jedno. Oni to v remakeu najdete na všechno řešení, to co oni změnili, takže se nemusíte vůbec bát, že by to nějak nedávalo smysl. Protože já jsem si hodně všiml, že já vlastně tady hodně kritizuju nějaký věci, nebo ani ne tak kritizuju, jako spíš na ně podotýkám, nebo ukazuju na ně, který byly v původní Mafii a tady jsou jinak. A oni potom v mnoha případech, proto ten remake má nějaký vysvětlení, což je super. Takže bych měl asi ubrat, ale to říkám asi dost pozdě u předposlední epizody, že? Hej Pauli! Jsi v pořádku? Jo, ale pár těch vedený rozstřílených na hadry. Je to hodně špatný? Tahle je nejhorší. To nevypadá moc dobře. Don bude nasraný, jestli to odsrali ty doutníky. Co to kurva je? Pane bože. To je Fed. Jseš si jistý? Jo. Jsem. Kde jsou diamanty? Žádný nejsou. Tohle je skutečný zboží. Ne, to ne. Don říkal, že jedeme pro diamanty. Klidně ty bedny odevří všechny, ale nenajdeš je. Takže my tu kurva nasazujeme krky kvůli těmhle sračkám. Vypadá to tak. Koukej vychladnout, Pauli. Jde sem Don. Donovi o tom nebudeme nic říkat. Kdyby chtěl, aby jsme to věděli, řekl by nám to. Měl kápnout božsko. Jasně, ale prozatím si to necháme pro sebe. Platí? Jo, tak. Pauli? Jo, budu držet zobák. Nějaké problémy, hoši? Jedna bedna je potlučená, ale jinak nic. Opravdu? Nevypadá to tak zle. Možná jsme přišli o pár doutníků, ale jinak by to zboží mělo být v cajku, šéfe. A nejsou diamanty nejtvrdší věc na světě. Když nepočítáme moje péro. Bravo, hoši, bravo. Můžete se těšit na zasloužený bonus. Máme ty bedny složit do skladiště? Ne, můžete jít. O zbytek se postarají tihle pitomci. Jste si jistý? Co jsem říkal? Dobře, šéfe. Padáme. Same, odvez mě zpátky do baru. Jasně, šéfe. Chcete vzít? Ne, skočíme na vlak. Fajn. Mějte se. Takže ne diamanty, ale drogy je vytrigrujou. To dává celkem smysl. Ono, v Mafii jsou to často drogy, ve dvojice to byly drogy, teďka z toho udělali drogy. Kdyby nás tím háč
Vlčkem chytli, tak oba schyně v lochu. Jo, ale co s tím naděláš? To už jsem ti říkal. Ta banka? Jo. Je mi jedno, co říká Sam. Já do toho teda jdu. Kolik myslíš, že tam bude? Jdeš do toho? Zatím se jen ptám. Věděl jsem, že s tebou můžu počítat. Co je to za banku? Běž s Paulím na nádraží. Dobře, takže jdem s tím na nádraží. Ale oni teda... já už jsem to řekl teda v té kaceně a zopakuju to. Je teda netrignou ty diamanty, o kterým jim teda řekne, ale je trigne to, že místo těch diamantů je tam vlastně FET, což vlastně bylo i vlastně v Mafii dvojice, kdy ten, jak on se jmenoval, já jsem to zapomněl, kdy ten jejich Don, toho Vita a Joe a taky val o tom, nikdy se nepleťte do drog a tak dál a tak dál a pak... sám drogy prodával, i když na druhou stranu on i Vito s Joeem prodávali drogy, takže tam se to nějak tak vyrovnalo, ale on chtěl samozřejmě podíl z těch drog a tam to bylo mnohem složitější a oni mu ten podíl nedali a tak dál a tak dál, takže tak. A tady nejsme v Mafii dvojice, ale v jedničce, takže řešme jedničku. Co by jim to přineslo? Bacha, kámo. Vstupuješ na neprobádaný území. Já nevím, jaký to je vracet se domů za ženou a dětskem. Ale právě proto to dělám. Kdo si mě tak může vzít? Skoro ve 40 se sbírkou hoven v trestním rejstříku. Ale když tohle vyjde, třeba to bude stačit, abych se usadil. Kdo ví? Ty nejsi na rodinný život, Pauli. Do půl roku by si prohnal z nudy kulku hlavou. Pane bože, jak já bych to nejradši zabalil. Půl roku jenom sedíme, mastíme karty a děláme kraviny a já pěkně zlenivím. Pak se všechno podělá a musím to rozhýbat, jinak jsem mrtvý. Snažím se udržet při vědomí, když nám Don Postý vypravuje o starých dobrých časech. A druhý den mi kolem hlavy lítají kulky, a to je velký mazec. A já se snažím nenasrat si do kalhot. Už mě to kurva nebaví, Tome. Zkusíme něco velkýho. Vím, že je to iluze. I to poslední hovno mezi gangstry sní o poslední velký akci. Ale kdyby to vyšlo, mohl bych si třeba otevřít malou pizzerii nebo tak něco, chápeš? Jasně. Ale jestli do toho půjdem, nejdřív počkáme, než se všechno sklidní. Takže už se záčkoval. Možná. Dobré, jen tak pro radost máme hotové. A já jsem slíbil, že si dáme aj melouch. A to taky dodržím. I když tahle epizoda bude pravděpodobně delší. Nedokážu si představit, jak teďka, protože nevidím nahrávání. A ani jsem se nedíval na hodiny, jak dlouho natáčím. Ale prostě teďka ten melouch dáme. A příště teda dohrajeme hru. V misi smrdumění. Ale teďka melouch. Plán zůstává stejný. Fajn. Já se postarám o lidi. O ředitele.
Když nezaberou výhrušky, tak dělej, co musíš. Klíče od trezoru má u sebe. Co když pokladní spustí poplach? Kolik máme času? Sajti přijedou tak do 5 minut. Co když se všechno posere? Já to myslím kurva vážně, Tome. Jestli uslyšíš, jak se z hora ozývá střelba, nevracej se. Buď odejdem s prachama, nebo vůbec. Jdeme na to? Jdeme na to. Všichni k zemi a hned! Ta kurva k zemi! Vy, dámy, ne. Zůstaňte tak, ať vás pěkně vidíme. Kdo se hne, ustřeli mu palici! Slyšeli jste tu větu, jak sám ty vole, tento má teďka nějaký boost. Slyšeli jste tu větu, jak Paulí říkal, buď to odejdeme s prachama, nebo vůbec? Myslíte si, že by do toho Tomáš šel? Já si úplně nemyslím, že by do toho Tom šel, když má ženu a děti. Jako teďka si to, jakože samozřejmě víme, že on tam, že do toho šel i v originále a tak dál a tak dál. Ale v reálu člověk, který má rodinu a dceru, myslíte si, že by šel prostě na to, aby vykradl banku a vlastně do jobu, kde on může umřít, i když jakože on se asi vystavuje nebezpečí každých pár dnů, ale tady jedno je prostě vybírání nějakého poplatku za ochranu a druhý je tady prostě vykrást banku, jo. Kde může prostě umřít. Chápete to, co se snažím říct? Udělám cokoliv. Nikomu neubližujte. Dělá vám to dobře? Vozit se po takový malý rybě? Dělá nás to kurva bohatý. A když ta malá ryba nebude dělat hovadiny, v klidu si odpluje domů. Kolik je u trezoru hlídačů? Jeden. Bude střílet? To nevím. Jestli uvidím kvér, tak ho sejmu. Tak mu řekni, ať pěkně ustoupí. Je to na tobě. Jestli uvidí kvér, tak ho sejme, Tom. Takže já ho sejmu. Dobře. A teďka jdeme pro klíče, nebo už jdeme rovnou do toho trezoru? Pěkně spolupracuje. Všichni děláme, co se nám řekne, že jo? Ale tam jsem viděl lékárnu, takže tady 100% bude nějaká střelba. Starej se sám o sebe. Tady 100% bude nějaká střelba. A tady je druhá. Pracky tam, kde na ně uvidí. A řekni hlídači, ať udělá to sami. Jdeme. Ono je možná zbytečný takhle na něho mířit, ale... Ale pro jistotu. Aby najednou... se nenasral a nechtěl nás nějak přepadnout. Ten hlídač bude dělat problémy, si myslím. Tam nejde jít, dobře. No jistě, to jsem tak mohl tušit. Já teda na vás seru, hoši, já si tady jdu vyzvednouti kartičandu a dále pak jdeme střílet. Ty kokot. Kde jsi? On zalezl zas. Kokot, fakt toto. Já zkusím, jo, já ho můžu obejít? Já ho asi můžu obejít, že jo? Jo. A on zdrhá přede mnou zdrhá. Dobré. Tak životu máme dost a nábojů taky, takže já si myslím, že si to necháme potom, jak budeme zdrhat. Tak, ty za to chcípneš, za to, že jsi to řekl.
ty musíš umřít. A víš proč? Protože jsi neřekl, ať odělá ty klíčky. Takže ty chcípneš. Tak a jdeme úplně na konec chodby. Tady máme lékárnu, takže tady 100% naběhnou policajti. Tomík už jde. To je jinak tady naběhl rychle. A kde mám ten pytel s těma prachama? Jdeme. Já si tam vyzvednu ty náboje teda. A oni už jsou tady, oni už jsou tady. Třeby. Tady budou asi... Budou tu nabíhat do nekonečna, nebo je jich nějaký omezený počet? OK. On udělal na mě můj trik. On udělal na mě můj trik. On udělal v podstatě to, co dělám já, že tam za něma přijdu a odprasknu zblízka. OK, no. Tohle bude asi na deal, dámy a pánové, bych tak řekl. Tohle bude asi na deal. Dobré, dámy a pánové, já to mám, beru lékárničku, switchuju na ten, jak se to jmenuje, sakra, na Tomáša a padám pryč s Paulím. Tak, tady byly náboje potom, jsou tady pořád? Jo, jsou tady pořád, tak ty si vyzvedneme a myslím si, že můžeme jít, ještě si teda doplním životy na max. Tak jdem. Aha, Paulí, on bere ten pytel. Paulí bere ten pytel. Proč to tak debilně obíháš, kamaráde? Tahle mise se mi zatím zdá dost cool, ale víc cool se mi... asi nejvíc cool se mi tady z Mafie zdál výlet do přírody, ale to se samozřejmě ještě může změnit u smrti umění. Takže... Ale zatím teda tady výlet do přírody, ale může se to ještě změnit, ale tuhle tu misi bych asi stavil úplně na druhý místo, protože zdá se mi to zatím dost v pohodě. Ale já teďka musím dávat pozor jako svině, páč oni tady po mě střílijou a já mám málo životů. Nedá se to nějak obejít. Aha, já celou dobu, jakože můžu jít tadyma. Dobře, já celou dobu tam nemám střílet, ale můžu jít tadyma. Super. Ale tady je přichystaný auto. Nasedni. A jenom 4 hvězdy a... U jaké mise my jsme tu měli 5 hvězd? Za vykradení banky jsou jenom 4 hvězdy a... nevím za co to bylo, ale za něco bylo 5. To je super, Paulí, že ho máš, ale já jedu velice rychle tady k tomu staveništi. K tomu staveništi, protože tam je samozřejmě setřesem. A když už jsem setřásl 5 hvězd, tak si myslím, že 4 setřásnu. Tak, staveniště. A pápa, hoši, pápa. Jdu si dobít! Teď už stačí jenom, aby na nás nenarazili. Vlítnem tady do kostela. Jo, podezřelý utekl z centru. My ho najdeme. Ani hovno, kamaráde. Mě teda rozhodně nenajdeš. Vidím, že kostel je i po 5 letech stále v přestavbě. A stále tady je to lešení.
Takže ten kostel asi bude hodně nákladný ho přestavit a hodně těžký. Protože jinak by to tam nebylo pořád. Ale teď tam bude prázdno. Co neví, toho bolet nebude. Dobře, takže jdem ke klubu Palermo. Všimněte si, že jedu s omezovačem a to z jednoho prostého důvodu, protože nechcou mě začali chytat znova. Nepoznajou mě. No v Mafii 2 by mě poznali, ale tady ne, tady se na značky, na značky nehraje, takže tady je to v pohodě. Jak ta muzika teďka tady začala hrát, ta zmírněná. Ach jo. Nebo zmírněná, uklidňující, to je to správný slovo. Uklidňující. Jsme skoro tam, Tome. Už je to skoro hotový. Pořád ještě skoro, Pauli. Ano, hotový, pořád ještě skoro. Až mi srdce přestane skákat do krku. Ale co oni tady udělali, je to, že oni úplně vypustili žlutej pít, co jmenuje, žlutýho pít a vlastně toho týpka, kterýmu mi jdem koupit ty zbraně. Ale tak to zase nebyla tak důležitá postava, takže si myslím, že to vůbec nevadí. Tak. Ale tam byl časopis a já jsem k němu nemohl jít. Nebo něco, nevím co. Dokázali jsme to! Nemůžu uvěřit, že jsme to kurva dokázali! Jsme v balíku! Jsme v balíku! Jo. Nastaly dobrý časy. Jasně. Musíme jít. Tak zítra. Jestli už nebudu na Havaji. Ale no tak. Sranda. Tome, bez tebe bych to nezvládnul, to vím jistě. Běž domů a oslav to se Sárou. Ráno se stav u mě a rozdělíme to. Jo, jasný. Zlom vás. Měj se, kámo. Dobré, melouch máme splněný, dámy a pánové, já si myslím, že to pro dnešek stačilo. Já budu moc rád za každý like, odběr či sdílení, budu moc rád taky za koment a za to, že se podíváte na moje ostatní videjka. A já se loučím. Čau.